No, děkuji, paní místopředsedkyně, já jsem teda smolař, dneska já mám druhou interpelaci na druhého ministra, který tady není. No nic, ale já to využiju, protože si myslím, že to je užitečná věc. Na mě se často teďka v poslední době obracejí lidé, kteří řeší rozvod, řeší svěření nezletilých dětí. A mě by v této věci zajímala ta rozvodová praxe, určitá statistika, z které potom bude vyplývat nějaké možné opatření. Takže já tentokrát jsem si to připravil i písemně, protože jsou to jako nějaké přesné termíny, tak abych v tom neudělal chybu. Poprosil bych pana ministra o sdělení, v jakém počtu u prvoinstančních soudů v rámci projednávání návrhu na rozvod manželství rodičů s nezletilými dětmi či návrhu rodiče na změnu úpravy péče o nezletilé děti. Za prvé, se schválí dohoda rodičů nebo svěří nezletilé dítě do péče jednoho z rodičů, či soud rozhodne o střídavé péči o nezletilé dítě oběma rodiči, či rozhodne soud jinak. Tu druhou statistiku bych poprosil, která se týká délky těch soudních sporů, protože mám stížnosti, že to trvá hrozně dlouho a je to samozřejmě v neprospěch těch dětí, takže tam se to týká ten dotaz průměrné délky těch soudních řízení, jejichž předmětem je návrh na rozvod manželství rodičů s nezletilými dětmi nebo návrh rodiče na změnu úpravy péče o to nezletilé dítě, rozvod manželství rodičů nezletilého dítěte, u kterých je či není podán opravný prostředek. Takže tam mě tam jde o ty lhůty a o nějakou tu statistiku, aby jsme tomu přišli na kloub. Myslím si, že nejsem jediný poslanec, kde si lidé stěžují, že ty rozvody a ty spory o děti trvají neskonale dlouho. Děkuju.